Milí přátelé i fanoušci, chci vám říct, že letošní rok byl opravdu teda hektický. Letos jsme hráli, až se hory zelenaly, víte. Udělali jsme senzační desku Trilobita. A nejčastější otázka byla, co dál, jaká je vaše budoucnost? A já vidím budoucnost Olympiku v oslavení 60 let. A to bude za 4 roky. A to se blíží. A kromě toho vám chceme popřát pěkný nový rok. A hodně zdraví. Zdraví. Hlavně zdraví. A choďte na Olympik. Tak. Čau.